To, co vidíte tady, je QR kód. Ten naskenujete do vaší mobilní aplikace a můžete tak podpořit DVTV a práci celého našeho týmu. Děkujeme a jsme rádi, že sledujete naše videa. A jestli chcete DVTV jako dárek, tak jděte na dvtv.cz/Vánoce. Mějte se moc hezky. Je pro vás větší téma než láska? Ne. Ne, myslím, že nic podstatnějšího v životě není, kromě smrti. A s tou se nedá nic moc dělat. Takže ta mě zajímá jenom okrajově. No, myslím, že není nic důležitějšího, než to, s kým si člověk vybere prožívat život. No. No a musí být komplikovaná, tak jako v té knize? Nemusí. Když má člověk štěstí, tak je láska jednoduchá, ale většina lidí nemá štěstí, prostě protože to je těžký. Ten výběr je těžký toho partnera a umět být šťastný v lásce je taky těžký, protože tam pořád se pohybují nějaké alikvóty nahoru dolů a je těžký v tom najít harmonii. Tak je to takovej, je to téma, který prostě, ať je člověk blbec nebo intelektuál, tak ho řeší. A pokud ho neřeší, tak každopádně šťastný nebude. A kolikrát tak za život se člověk může splést, než přijde ta smrt? To já úplně nevím. Každopádně znám hodně lidí... No stihnout to může moc krát. Znám hodně lidí, kteří jsou třeba 5x rozvedení a znovu ženatí nebo vdaný. Znám lidi, kteří nehledají nikdy, protože měli štěstí a našli rovnou. Nebo nehledají vůbec, poněvadž to je složitější. Nebo nehledají už. Nebo nehledají už, jo, protože chtějí mít klid, což taky není špatná volba. Jako člověk se spokojí s málem a pak je to OK. Kam až sahá vaše fantazie, když píšete anebo tvoříte? Daří se vám ji zkrotit, anebo je neskrotitelná? Já jsem teďka v období několika letem, kdy mám pocit, že je bezbřehá fantazie moje, jo? Ale není to pravda, to je jenom nějaká iluze. Jo? Je jasný, že dřív nebo později dojde, jo? Protože mám jenom jednu hlavu a ten mozek má jenom určitý rozhled, má nějaký segment a v tom se pohybuju i v té fantazii. A zatím to vypadá, že jako nevidím nakonec, jo? Ale... jsem přesvědčený, že stejně jako všichni ostatní autoři světa, já na ten konec jako dorazím, anebo mě ostatní upozorní, že už jsem dávno za hranou a ani jsem to netušil. Aha. Nemůže to ale být tak, že ten mozek je opravdu jen přijímat, že ta bezbřehá fantazie jim prostě proudí, tam možná někdy i zpět? No částečně ano, ale částečně ne, protože člověk tvoří jenom ze zkušenosti, kterou sám vstřebal, takže může vymýšlet situace a příběhy na poli, které má nějakým způsobem zažité nebo prozkoumané. A mimo tu výseč si neumí, nebo mimo tu výseč ta představivost nesahá, poněvadž tam je neprozkoumaný pole. Jo? Čili já třeba, kdybych měl psát příběh o vesnici v Afghánistánu, tak to bude problém, protože já bych třeba ten příběh vymyslel, ale nebyl by dobrý, anebo by nefungoval, nebo by nebyl pravdivý a ta fantazie by mi tam nepomáhala, pokud bych neměl dostatek informací. Člověk to chápu. Prostě musí mít nějaké informace. No. Vesnice v Afghánistánu je prostě geograficky daná. Nicméně řada tvůrců říká, že k ním chodí ty impulzy a ty fantazijní doteky nejen z toho, co sami zažili, ale od někoho, a oni třeba ani nevědí odkud. Tak vy to tak nemáte. Ne, já vím odkud. Vždycky víte odkud. Jde to vždycky země zevnitř a nemám ten dar. Možná, že někdo má nějaký dar úplné bezbřehosti, ale já ne, jsem vlastně poměrně úzce profilovaný. Sám se zajímám o málo věcí taky, takže, což mě už rodiče říkali na gymnáziu, prosím tě, buď zvídavý. Si pamatuju, že mi pořád říkali, dávej pozor, co říkají ve škole, nebo proč si něco nepřečteš. A
takže já vlastně jsem toho relativně málo nasál, nebo relativně málo nasávám a zatím pořád melu z toho, co ve mně přirozeně je, ale to se prostě zadrhne dřív nebo později, se to musí zadrhnout, tak zatím teď ten pocit nemám a mám pocit, že jako nedohlídnu, co všechno ještě můžu udělat, ale myslím, že to prostě přijde. Na knihu 15 roku lásky jste psal 2 roky a je pravda, že poprvé jste napsal někoho, do koho jste se otiskl. To může být začátek vlastně nějaké meze, že začínáte začátek konce, že otiskáváte vlastně už sebe do té postavy. To mě překvapilo. Já že jsem člověk tak hrabe podně. No, jo, možná, že já jsem ten Aleš, hlavní postava toho románu. Já jsem nezažil nic z toho, co zažije on v té knize. Všechen ten děj je vymyšlený, ale on se chová a uvažuje jako já. A já jsem to neřídil úplně. Tohle já většinou nedělám. Já zpravidla všechny postavy píšu tak, že mají kousek země, kousíček a ten třeba hyperbolizuju a z toho vznikne nový charakter. Jo? A tentokrát jsem nějak, asi jsem cítil nějakou potřebu nebo nějak jsem se ztotožňoval s jeho životní situací, tak jsem to tak napsal a až postupně mě docházelo, že kromě toho, že jinak vypadá, on je jako menší a má méně vlasů. Jo, ale... A ještě má víc svalů. Ale chová se a uvažuje jako já. A to vlastně to bylo, mně se to přirozeně radostně psalo a těším se, teďka mám v hlavě knížku, která bude úplně jiná a se mnou bude mít společného jenom hrozně malinko. Tak možná, že to byla nějaká potřeba zrovna. Jsem se potřeboval sám se sebou víc jako poňuchňat. Poňuchňat a potkat.